Přátelé, toto je Evropský parlament. Tak to vypadá Evropský parlament, když se podíváte. Je to obrovská kancelářská budova. A nechybí popínavé rostliny. Jejich pravost vám neslibuju. Tak, přátelé. Evropský parlament, to je funkcionalismus, to je modernita a samozřejmě vyjadřuje evropskou myšlenku. Pak si mě ještě zeptejte, co je evropská myšlenka. Evropská myšlenka je jednoduše to, že se zruší hranice a že se vůči sobě budeme chovat, jako bychom byli jeden národ. To je to, co se mi líbí. Naopak, co se mi úplně líbí, jsou direktivy. To znamená, že já jsem pro daleko větší liberalismus z hlediska zákonu a nikoliv utužování.